vybereš z mého, jako ze svého, by tohle zatajíš! Pro boha. Ty mě vůbec neposloucháš. Já o tom neměl ani tušení, jinak ať se na místě propadl. Přitom tvrdíš, že ho nenávidíš. Vlivni na mě, jestli to tak není. Tři hodnostáři z města osobně ho prosili, aby svým zástupcem udělal mě. Já pyšně mé přímluvce odpálil slovo. Zajisté, pánové, ale já jsem si svého zástupce už zvolil sám. A víš, kdo to je? Můj dobrý bože, Michal Cassio, Florentan, ouřada a pisálek, floutek a sukničkář, co v životě nevytáhl do boje s vojskem a o tom, jak válčit, neví víc než stará pana. Jen o tom, že teoreticky má všechno v malíku a řečnit umí jak senátor. Jenž vás, žádná praxe, takový je to voják, ale on si zvolil jeho a mě. Jehož viděl více na rybu a kytru, z křesťany i z pohany, tak hodil přes palubu. Pan teoretik bude zástupcem a já za všechny svoje zásluhy mám tomu Černochovi dál jenom sloužit. Já bych mu hned posloužil. Do hrobu! Služba je... Jadán, ojíždí vaši bílou ovečku, tak ho plast postele! Vráznili jste se! Nevíte, kdo jsem, můj hlas nepoznáte? Ne, kdo jsi? Rodrigo! Ty mi nechoď na oči! Nehrál jsem tě už stokrát ode dveří? Nevysvětlil jsem ti, že moje dcera pro tebe není? A ty se... Utekám, vlastní krev mě zradila, otcové, nevěřte chování vlastních dcer. Jsou jistě kouzla, co jsou schopná z dívčí a poctivost zničit. Měl jsem jí dát k tobě. Já vám ponajdu, pane, jestli chcete. Sežeňte dobrovod a pojďte se mnou. Veď nás, prosím tě, vzbudím sousedy, pomůžou nám. Připravte zbraně, hone! Věř mi, pouhým zdání. Je teď hostinci u Kentaura, přijďte ho tam zatknout. Budu tam s ním. Prozatím, ať je. Je to zlá, zlá, zlá pravda. Odešla a mě v té bytě života uspěla samá hospost. Pověz, Rodrigo, kde jsi viděl holka nešťastná s tím Černokem? Ve válce už jsem zabil spoustu. Přesto svědomí mi brání spáchat důkladnou vraždu. Asi na to nemám v sobě dost špatnosti. Snad 10krát se dostal kuň ho podnout mezi životy. Lepší je nechat tak. Kdybyste slyšeli, jak hůz. Sprostě podle o vás mluvil a špinil vaši čest. Já snesu hoď. Je ruka v rukávě. Jste řádně svoji. Ten milost pán je totiž v oblibě. Má vliv. A jeho hlas má stejnou váhu jako hlas toho, že je schopen vás donutit k rozvodu. A nebo skřípnout jak nejvící. No přece. Jdeme, kapitáne? Jdeme. Tady jsou další, co vás hledají. Co je zkušte, prosím? Jdete Černoch. Prance, zloději! Ty, Rodrigo! No tak jen pojďte, kde mám služba! Skrýjte, než předrosovat dnes nezavíst! Vám, drahý pane, zjedná úctu víc váš věk, než vaše zbraně. Zloději, kam si mi schoval dceru? Očaroval si černou magii, rozumím, co to nedá pochopit. Tu milou, hezkou, šťastnou dívku, která se dosud odmítala vdát za ty nejhezčí, nejbohatší chlapce od nás, si musel spoutat nějakým kouzlem, aby se takhle zahodila, zesměšnila tím, že se vrhne do špinavých pracet ohavné obludy, jako si ty. Je očividné, celý svět to vidí, že si musel něčím omámit. Zlomil si její křehkou vůli drogou nebo jiným svinstvem. Dám tě k soudu. Je třeba vyšetřit, co zatím vězí. Chopte se ho a budete se bránit, použijte všech prostředků. Ty zbraně pryč! Vy na mé straně! I vy ostatní, až přijde chvíle, ta si dají poznámky bez nápovědy. Kam se mám jít zpovídat ze svých čin? Do vězení, tam vyčkáš, dokud nepředvolají tě k žádnému výslechu. Když půjdu s vámi, jak pak to asi přijme dože? Právě si pro mě poslal věsté vážné věci, jak dosvědčí vám ti to pánové, co pro mě přišli. Odveďte ho tam! Má věc je zásadní! A dože sám i každý z členů státní rady musíme příkoří brát jako svoje vlastní! Kdyby ve stresu prošla tahle hrůza,
budou nám vládnout otroci a lůza. Je to až příliš pravděpodobné. I nepřesnosti nejsou zárukou, že bychom hlavní hrozbu mohli brát na lehkou váhu. Co nám nese? Turci se snaží přepadnout Rodos. To je změna, co vy na to? Hloupost. Tomu se nedá věřit. Je to léčka, který nás jenom splés. Když uvážíme, jak Turkovi záleží na Kypru, protože pro něho je strategicky výrazně důležitější než Rodos. A navíc je snadnější kořistí, jelikož na rozdíl od rodu Kypr je mnohem méně vyzbrojen a schopen se ubránit. Že odvedl jsem tomu starci dceru, je pravda. Pravda je i to, že je mou ženou. Potud skutečně jsem vinen, víc ale ne. Byla vždy skromná, tichá. Je přece nesmysl se domnívat, že by se proti řádu přírody mohla ctnost takhle zvrhnout. Bude třeba vyšetřit, jaké podvodnické triky ten ďábel použil. Jedno je jisté. Aby s ním šla, musel jí otrávit krev drogou, anebo dát jí nějaký čarovný lektvár. To se snadno řeknu. Je ale třeba slova dokázat. Otelo, mluvte. Použil jste snad nějaké postranní nekalé úmysly, nimi jste poblouznil srdce té dívky? Pošlete pro ní ke Kentaurovi. Ať sama řekne otci, jak to bylo. Přiveďte jí někdo. Až přijde, vyznám se vám vzácný páni, stejně upřímně, jak se kajou z hříchu spasiteli, jak došlo k tomu, že jsem se do té krásné dívky zamiloval a ona do mě. Mluvte, Otelo. Její otec mě mýval rád. Dost často mě zval k ním domů a chtěl, abych jim vyprávil o svých osudech, o časech bojů a strádání, jimiž jsem prošel. Vzal jsem to postupně, od dětských let až do dne, kdy mě k vyprávění vyzval. Živý lidským masem, o lidech, jimž hlava vyrůstá uprostřed těla. Desdemona to ráda poslouchá. Musela ale často odběhnout za prací v domě. Jen je vykonala, hned byla zpět a nenasytně mi vysela na rtech. Já si to všiml a v jedné chvíli vyloudil jsem z ní upřímné doznání, že by si přála, abych jí všechny svoje osudy, z kterých jí toho spousta uniklo, vylíčil v celku. A já souhlasím. Zde ale je můj manžel. A stejně jak má matka dala přednost oddanosti vám před svým tatínkem, i já musím říct, že mě nejsvatější poslušnost váže k muži. Bože, radši jsem si měl dítě adoptovat, než lidské vesky. Pojď sem, Afričané. Ze srdce rád ti dávám, co je tvoje a co kdyby tvé nebylo, bych tobě ze srdce rád já nikdy nedal. Ještě, že nemám další děti, chvála Bohu. Tvým přičiněním byl by ze mě tyran a držel bych je v kleci. Končí, pane. Pak odpovím já za vás. Slovy, která snad pomohou těm dvěma milencům, alespoň trochu si vás nakloní. Kde než to teď udělám? Zalezeš do postele a vyspíš se z toho. Můžu se utopit. Jestli to uděláš, přestanu tě mít rád. Co tě to napadlo za hloupost? Hloupost je žít, když život jsou jen muka, zachrání nás až smrt. Omyl. A co mám dělat? Vím, že mi ta láska je pro ostudu, já ale nemám ten dar, abych se tomu měl zepřít. Vlny sahají až k nebi, které se slilo s mořem. Není vidět jedinou plach. Na souši vítr málem pořil zdi. Podobnou smršť jsem ještě nezažil. Jestli mohli to přečkat. Pánstvo! Mám novinu. Je po válce. Ta hrozná bouře dala Turkům zamrat a zatěla jim plány. Z Benátek připlula loď a cestou viděli prý žalostné trosky tureckého loďstva. Opravdu? Verona je v přístavu a přivezla Michala Kasia, Otelova nového zástupce. Vzal si dívku, která je skvostnější, než je možno vyjádřit. I kdyby básník na ní napsal ódy, ta nejvzletnější slova vedle ní budou jen kulhat. Tak co? Kdo to připlul? Otelův pobočník, nějaký Jago. Krásná si na hloupost stěžovat nemůže. Čím hloupější, tím hezčí pro muže. Takovým průpovídkám se mohou smát, tak uští v hospodě.
Pan Otelo, poznávám jeho znělku. Opravdu, je to on. Má krásná bojovnice. Miláčku. Dávno, že vyčasí se takhle. A k vychrmu řetou, takže budí smrta. Loď se znášet na obrovské vlně do výše Olympu a padat zase z nebe do pekel. Kdybych teď umřel, tak umřu s radostí, neboť mám strach, že neskonalé štěstí, jaké s tebou teď prožíváme, není. Já už dneska jednu skleničku měl. Podívejte se, jak se motám. Bohužel nejsem na pití stavěný a nebudu pokoušet osud. Ale no tak, pane! Dneska se slaví. A ti hoši si to zaslouží. Dobře, ale nemám z toho radost. To byla koňská dávka. Jen malý přílitek. Nebylo toho víc než pinta, jinak jak ty jsem bude. Hej, jdu sem, pánové, píte, píte! Na zdraví našemu veliteli. Souhlasím, pane zástupce, když jim nedáte. Tím končím. Odpustám naše viny. Pánové, na stráž! Nemyslete si snad, že jsem opilý! Tohle je velitelův pomocník. Tohle je moje pravá ruka a tohle je moje levá ruka. Já nejsem opilý! Stojím pevně na nohou a dobře artikuluju. Vojáci, na místa, postavit hlídky! Vídak, ty lupe! Co se děje? Mě bude poučovat, co mám dělat. Zatluču ho do flašky jako špunt! Je, špunt, tak proč? Žubu, kráce! Ne, pane zástupce, prosím vás, dost! Jste mě nebo vám tu jednu vrazím, že už se nezvednete. Dost, dost, jste opilý. Já opilý a všechny zburcuji. Pane tak, pane zástupce! Našel jsem už pány! Slyšíte? No tak, pane Montano, kam si ho? Pane Bože, nechte toho! Slyšíte? Pane zástupce, ne! Co vaše dobrá pověst? Co to tady děje? Hoš! Ještě toho, kde se to levás bere, chcete se zabít? Stali se z vás Turci! Odpověz se! Jsem vážně raněn vzácný, pane, ale váš pobočník, pane, jako místo mě vám vypovíte bolest brání mluvit. Co bylo? Já vím jen to, že jsem dnes nic zlého neřek ani neudělal. Není zločinem, když člověk brání své dobré jméno a když postaví se velmu násilí. Přijde si štres se vyvaří a já začínám nad sebou ztrácet vládu. Vztek a zlost mi zatemňují smysly. Stačí, abych pozvedl ruku a má zloba smete nejlepší z vás! Ty mi snad nevěříš. Před Emilií ti přísahám, že muž ti funkci vrátí. A já, když něco slíbím, do puntíku to dodržím. Ruka by se dbal o své vlastní dobro. To, oč ti prosím, je stejné. Až svou prosbou budu chtít prověřit, jak mě miluješ, pak teprve se budeš muset zapřít, ohnout, zlomit, abys ji splnil. Nic tě neodepsu. A teď tě prosím, lásko, abys mě nechala malou chvíli psát. Pojď, Emilie. Dělej, jak je lid. A já ti vždycky ve všem. Lump takhle někdy schválně lidi kláme však u poctivce jako ty, to svědčí o tajném rozhořčení mysli, které se dere ven. Já přísahám, že myslím, že Michal Cassio je čestný člověk. Taky si myslím. Každý by měl být tím, čím se zdá, a nebýt, čím se nezdá. Správně, každý má být tím, čím se zdá. Podvedla otce tím, že si vás vzal. Na oko se před vámi třásla hrůzou a přitom se třásla na vás. Mluvím o tom, že už tak mladá uměla to zahrát na otce tak přesvědčivě, že on v tom viděl kousle. Odpuste, pane, jestli jsem příliš troufalý, já jen, že vás mám rád. Za to ti patří dík. Mám strach, že jsem vám zkazil nálo. Oběd je na stole. Oh,
Chytřané, které se na něj pozval, čekají. Omlouvám se. Proč máš tak divný hlas? Není ti dobře? Kapesníček. Pro pána to štěstí. Stokrát mě manžel nutil, ať ho štípnu. Pro žárlivce jsou sebechatrnější náznaky pevné jako zlatá víra. To by šlo. A pomluva je svým způsobem je. Spolkne se lehce. Jo?